Takže zdarec borci, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme opět další rozbor zápasu, tentokrát Sparta Jablonec. Ještě než se na to k tomuhle vrhneme, tak bych vám rád řekl, že nedělám zápas Sparta Kodaň. Ano, byly tam šance, ale z osobních důvodů jsem neměl čas na to natočit video a zároveň by to video nemělo, dá se říct, skoro žádný jakoby nádech. Teď už ale pojďme se vrhnout do tohohle videa, o co nám dneska jde. Sparta Jablonec 5-1. Sparta absolutně drtí Českou ligu. Slavia Mladá Boleslav, klidně se na to teďka můžeme kouknout, jak hrajou, když to natáčím. Jak vidíme, hrajou 0-0, takže to by bylo pro Slavy ohromně špatná situace a hlavně Sparta by měla náskok už 2 bodů. Ale teď se pojďme vrhnout na tohleto video. Jak víme, Sparta absolutně rozdrtila Jablonec, dá se říct, s takovým B týmem to odehráli a dokázali to výborně. Vrhneme se na sestavy. U Jablonce jako tady nikoho nic nevyzdvihnu, tady se nebudem drchal, možná gól, jo. Já jsem ten zápas teda neviděl, jak říkám, osobní důvody, ale nějak tak, když jsem si to projížděl, tak jsem viděl, že Sparta byla o mnoho lepší a nic takového jako nemusím dodávat. Vindhal bráně, jako asi k němu nemusím nic říkat. Sorensen, to je za mě jeden jako z klíčových hráčů celý Sparty v obraně. Gomez, jak říkám, neviděl jsem zápas, nemám k těmu co říct. Vytík absolutní Haaland, ty vole. Jako 2 góly z pozice obránce za jeden zápas. To je absolutní nádhera. Tomáš Wiesner opět gól. Jako dál góla proti Jablonci a 1+1 proti Pardubicím. Jako nejsou to úplně nejlepší týmy samozřejmě, ale myslím si, že to je jeden z hráčů, které by určitě měli hrát proti Kodani. Léči 3 asistence, skvělý hráč. Taky si myslím, že by měl vystřídat Sadílka. A Kairinen 2+1, ta 1+2 taky nádhera. A Rineš, tomu nemám co říct. Minčev gól, konečně se prosadil taky. Pešek, na to jakou měl tu přípravu, tak zatím se moc nepředved a Sejk opět bez gólu. Tomu klukovi to hrozně přeju. Jak říkám, zápas jsem neviděl, takže nemůžu říct pozice lavičky. Jako 5-0 vyhrát polčas, to se ti jen tak nepovede. Můžeme se jít kouknout na tabulku, jak to teďka vypadá. To tady natáčím v době, kdy se hrajou zápasy, takže nemůžu ještě posoudit. Ale teď už bude dneska bude určitě po 4. kole už Fortuna ligy. Zatím to tak vypadá, že Sparta bude Sparta bude první. Podle mě Slavie to urve ještě. A to tomu dodat, no, Sparta to absolutně drtí, myslím si, že ten titul obhájí 13-3 za 4 zápasy. Neuvěřitelný. Ale teď už si myslím, že se může mít vrhnout. Ještě ne, ještě na něco se koukneme. Koukneme se tady na to, jak Sparta byla absolutně lepší. Můžeme vidět, na střely je přestřílela. Prostě absolutně přestříleli. Jako fauly měli lepší, offsidy. Rohy, opět Sparta několik rohů, jo. Můžeme vidět, Jablonec proti Spartě vyhrál jenom 7krát. A Sparta, myslím, že v Jablonci vyhrála po 22. Sparta v Jablonci vyhrála po 5 letech. Po 5 letech Sparta vyhrála v Jablonci, což je úspěch pro ně. Ale to nás už nezajímá.
A to je asi tak všechno, můžeme se jít vrhnout na highlighty. Tak. Teď už můžeme vidět highlighty Briana Priského. Omlouvám se předem za tu kvalitu, lepší video jsem nenašel. A teď už tady máme akce Sparty. Minčev. Výborná střela, utažená. Tady můžeme vidět Minčevu střelu. Tečovaná, ale tady si poradili Jablonci ještě. Teďka výborný balón, skvělá kombinace. A opět skvěle jablonský golman. A Sparta už mohla víc 2-0 jako ve 20. minutě. Tak, rohový kop. Teď přijde první gól, pokud se nemýlím. Trošku se nám to seká. Tak, roh. Vítík. Skvěle. A Vítík skvěle zakončil. Jako ty vole, co to je? Kvalita obrazu. Auto. Kámo. Co si děláš prdel, že ono to nejede? Sem dám auto, no. Počkáme si chvilku. Teď ale přišla šance Jablonce. Tady nevyužili. A Sparta šla do útoku. A tady se štěstím přežil Jablonec ještě. A Sparta šla do dalšího útoku, výborný centr a nakonec z toho ještě nic nebylo, ale pak vystřelil. Ale nic opět nebylo. Kámo, ale už mě to mrdá. Centr a opět Vítík. Skvělá hlavička. Lači asistence. Tak jo, dáme si tady ten Vítíkův gol znova, konečně máme nějakou kvalitu. Skvělý centr od Lačiho a Vítík, nádherná hlavička. Nejen, že měl skvělý výskok, skvělý centr, ale i skvěle trefený. Tohle, i kdyby golman chtěl, tak nemůže v životě mít. Lači trefil boční síť a vstekal se, i když to bylo 2-0, nic se mu nedivím. Lači opět jeho nádherný balon. Minčev, nádherně vyřešený. A můžeme vidět, že Lači má jedny z nejlepších balonů Sparty. Tady opět Lačiho střela. Ne, to nebyl Lači. Omlouvám se, to byl Kairinen, který takhle nádherně vystřelila. A teďka výborně opět Lači. Zase jeho nádherný balón a výsledek 5-0. Sparta to absolutně rozdrtila ten první poločas. A je vidět, že na Kodaň jsou podle mě velmi připravený. A ještě se koukneme teda na ten gol Jablonce. Ale pak si ukážem ještě tady ještě šance Sparty v druhém poločase, ale skvělý golman. Teď už tady přijde nádherný roh, ale tam, kde by to letělo do brány, tak Vindal s tímhle nic nemůže dělat. V druhém poločasu už teda tlačil víc Jablonec než Sparta. A Václav Drchal teďka nádherný gol. Vindal, myslím, že tohle jako mohl mít, ale ještě se naučí. A to je všechno z highlightů, pak už se tam nic nestalo, možná ještě nějaký pár šancí, ale to už nebudeme řešit. A teď se můžeme jít kouknout na sestavu, která si myslím, že by měla začínat proti Kodani. V bráně Vindal, před ním hrál bych to 3-4-3 a dal bych Vindala, Sorensena, Vítíka, Krejčího, Zelený, Kairinen, Lači, Wiesner, Haraslín, Kuchta a Birmenčovič. Takhle bych to nechal. Ale pokud se vám tady to video líbilo, tam to dát like, odběr a okomentovat tohle video. Co si o tom myslíte a napište klidně svůj názor, co si myslíte o tomhle zápasu a můžete se těšit na další rozbor.
A ještě to můžete sdílet svým kamarádům, který mají rádi takovejhle content. Takže zatím zdar.